vraždy číslo 39112. Felix Horák. Chci nahlásit porušení vyhlášky 212 o přechovávání intelektuálního majetku. Jedná se o byt číslo 17, sektor B5. Důkazem je kniha s neznámým obsahem ukrytá pod polštářem v ložnici. Ano. Ano, podle vyhlášky 113 žádám o prošetření. Děkuji. Sběr knih a obrazů z protistátní minulosti stále trvá. Včera bylo registrováno 2000 žen z nejrůznějších sektorů, které budou koncem roku odvedeny k povinné reprodukci. Podle předpokladů by tak měla populace města do jednoho roku vzrůst až o 5000 obyvatel. Ti poté posílí produkci v chemickém průmyslu, kam budou novorozenci později přiřazeni. Minulý týden bylo zadrženo 70 občanů za porušení zákazu fyzického kontaktu a náklonosti k jiné osobě. Dobrou zprávou však zůstává, že čísla těchto přečinů neustále klesají. Mějte tak i vy na paměti, že jakékoliv projevy citové náklonosti jsou hrdelním zločinem proti našemu státu. Co tu děláš? Můžu dál? Co je? Jsi nějaká bledá? Odvedli opletala. Zbytu 17. Asi něco provedl. Nikdo se na nic neptal. Prostě tam jenom vrazili a odvedli je. Všechny. Celou rodinu. 17 se bydleli jen dobří lidi. Znala jsem je ještě minulý týden, jsem se od nich počovala trochu cukru. Určitě něco provedl. To je absurdní. Každý z nás někdy něco provedl. Jenom otázka času, kdy se přijdou i pro mě. Nebo třeba pro tebe. Tebe neodvedou. Dnes v noci se mi zdál sen. Šla jsem prázdnou ulicí, nikde nikdo. Jenom ty ruce všude. Byly samý ruce, co se po mně sápaly. Počkali, až udělám špatný krok a potom mě strhli, umlčeli a když bylo třeba, roztrhali na kusy. Neodvedou tě. Slibuju. Potřebuješ se jenom trochu uklidnit. Uvařím ti čaj. Zbyl mi ještě přídělovej. Vážení občané, platí zákaz vycházet. Opakujeme. Platí zákaz vycházet. Usnul jsem. Co je zázrak? Snad vedla druhýho člověka nemít strach. Z čeho? Ze všeho. Člověka by se bál na ulici i psa, aby ho neudal. Dostala jsem obsílku.
za 3 týdny mě odvedou k povinné reprodukci. Prý jsem vhodný kandidát v ideálním věku, tak musím splnit povinnost vůči společnosti. Já vím, na co myslíš, ale s tím nic neuděláme. Odejdeme. Zmizíme spolu. Pryč se hodle města. Za velkou zeď. Tyhle věci se neříkají. Chci, aby jsi tohle vzala. Kde jsi to vzal? To je jediné, co mi zbylo po mé matce. Jako připomínka starých časů. A přece tohle nemůžu nosit. Lidi by se ptali, odkud jsem to vzala. To by bylo moc nebezpečné. Nemusíš to nosit. Chci jen, abys to měla. Měla bych už jít, jsem tu moc dlouho. Cigaretu? Fasujeme ty nejlepší. Subjekt 39112, byt 8, sektor B5. Pro monitoring pracujete 11 let. Podle oficiálních záznamů patříte mezi spolehlivé jedince. Přesto na vás máme udání. Víte, jaká je procedura. Nemusíme to dělat tou nepříjemnější cestou. Doznání vám pomůže. Není nic, za co byste se měl stydět. Doznávám na záznam, že jsem porušil vyhlášku 212 o přechovávání intelektuálního materiálu. Vyhlášku 113 o zamlčování další trestné činnosti namířené proti státu. Taky jsem porušil vyhlášku 3.9 o přechovávání vlastnictví
z předstátní minulosti. K tomu všemu se doznávám, tím jsem vinen. Zasloužím si náležitý trest dle spravedlivých zákonů naší společnosti. A vyhláška 143. O tom nic nevím. Uvědomujete si závažnost takového přečinu? Projevení citů, fyzická náklonnost, porušení společenského celibátu a zákonu o povinné reprodukci. Podle našich informací jste se dopustil těch nejhorších zločinů proti státu. Existuje možnost, jak se z toho dostat, jak se ještě zachránit. Jako muž máte stále vysoké šance, potřebujeme takové lidi, jako jste vy. Pošleme vás na přeléčení. Možná budete pár let makat v lágru, ale vrátíte se jako úplně nový člověk. Stačí prozradit jediné. Kdo byla vaše milenka? Takže neznáte tuto osobu? 98210, byt 12, sektor B5. Víme o vás už nějaký pátek. No, svou šanci si dostal. 39112. Stačilo jednoduché doznání. Čemu ti na oprátce bude tady ta domnělá statečnost? Odvést. Počkejte. Co jste s ní udělali? Co jste s ní udělali? Co jste s ní udělali? Co jste s ní udělali?